Já myslím, že jsme viděli dramatické střednutí s velkým množstvím šancí na obou dvou stranách. Myslím si, že oba dva týmy se nevyvarovali chyb. My jsme ty chyby potrestali, vlastně z prvních dvou střel jsme dali dva góly, to určilo průběh utkání. Z naší strany první poločas byl lepší. Ve druhém poločase jsme se dostali pod tlak. Domácí měli několik šancí, při kterých nás podržel brankář Tesař a mezi mě to těžké zranění Kabelého, který má otřes mozku a vůbec mu není dobře. Všechno. Děkuji, do vás, trenér. Tam je to utkání hodnotí trošku hůře než tady trenérovi. A já souhlasím s trenérem, že to utkání rozhodlo vlastně ty první dvě branky. Paradoxně, chtěli jsme na soupeře jakoby vlítnout, my jsme naší šanci nevyužili, když šel Vlado Miloslavě sám na gólmana, kdyby ten gól dal, tak by ten průběh utkání mohl vypadat jinak, ale na kdyby se fotbal nehraje, soupeř potom vlastně ze dvou střel dal dva góly, máme pořád problémy vlastně vzadu, ať prostě zkouším tam různý typy hráčů, tak soupeř nás trestá z každé střely na bránu nebo z každého protiútoku. Hrozí, takže vlastně od té 20. minuty, kdy jsme prohrávali 0-2, tak to bylo pro nás těžký. Potom jsme chtěli s tím zápasem něco udělat, vlastně střídání, chtěli jsme to rozhýbat, protože jsme byli první poločasu, soupeř byl lepší, byli jsme pořád daleko od soupeře, nedostupovali jsme hráče, tím střídáním jsme chtěli něco udělat. V druhém poločase si myslím, že jsme soupeře dostali pod tlak, z toho vyústili zase ty šance, myslím, že jsme tam měli 4-5 šancí, Gonda dvakrát na gólmana Mišínský. Gotwald dal břevno a prostě nedáváme góly a dostali jsme se do té situace sami a nikdo nám nepomůže a musíme se z té situace sami zase dostat.